Děkuji moc. Thank you so much. Thank you. Bless you. Thank you for coming to see this, what I believe is an extraordinary film about an extraordinary and unique talent. One of my heroes, and I think that a poet who will be read in, still being read in a couple of hundred years, if the big blue marble lasts that long. But again, thank you for coming. I really appreciate it. Much love. Thank you. Já vám mnohokrát děkuji za to, že jste se přišli podívat na mimořádný film o mimořádném a jedinečném talentu. Je to jeden z mých hrdinů a myslím si, že to básník, jehož básně lidé budou číst ještě za 200 let, pokud tady ještě budeme. Takže ještě jednou mnohokrát děkuji za to, že jste přišli.